Já vás opět moc zdravím a dneska bych chtěla odpovědět na otázku, která mi přišla před několika málo dny. Hned vám ji přečtu. Ahoj Deniso, mnohokrát děkuji za úžasná videa, která mě velmi inspirují a motivují na mé cestě. Mohla bys natočit video o tom, jak prožít náročné období plné bolesti, strachu, zmatku, když odchází milovaná osoba? V tomto případě se jedná o mého otce, který bojuje s těžkou nemocí a nikdo neví, jak dlouho zde ještě bude. Jak zacházet s bolestí, jak si ji dávkovat, co dělat a co nedělat. Moc děkuji za odpověď. No a já, když jsem tuhle otázku četla, tak jsem si vzpomněla na jednu situaci na střední škole, kde mojí nejbližší kamarádce umíral její otec. A já vzpomínám, jak jsme seděli spolu v lavici a ona mi říká, víš, teď už to je vlastně několik měsíců, kdy je táta doma a umírá nám před očima. A já jsem zjistila, že já už vlastně potřebuju zase dělat takový ty normální věci, že se třeba dívám na zprávy. A napřed jsem si to vyčítala, že přece nemůžu jenom tak koukat na televizi, když on umírá. Ale já jsem zjistila, že to potřebuju, protože já pořád ještě žiju. A tahle situace se mi vybavila a myslím, že to je prostě důležité pro kohokoliv z nás. Uvědomit si, že i když ztrácíme život někoho blízkého, tak my pořád potřebujeme žít ten život i s těmi, řekněme, maličkostmi, které k němu patří. A nestydět se za to a nevyčítat si to a určitě se nezapomenout i radovat. I když pochopitelně odchody jsou o truchlení a jsou o vědomě prožitém smutku. No a další věc, kterou bych určitě doporučila, je využít ten čas, který tam naštěstí je, a využít ho proto, abychom se rozloučili s tím, kdo odchází. To znamená v daném případě s tátou si říct to, co nebylo vyřešeno v průběhu života, říct, co pro tebe znamenal, co ti dal, a říct zkrátka všechno, co bychom v takových chvílích chtěli říct, a většinou si na ty věci vzpomeneme mnohem líp, než když žijeme ten život tím běžným způsobem. Já jsem bohužel neměla možnost rozloučit se takhle s mojí maminkou, která zemřela, teď už to bude 11 let, a ona odešla velmi rychle a musím říct, že mě to chybělo, že jsem s ní nemohla prožít tu dobu jejího odcházení, tu dobu jejího umírání, že jsem se s ní prostě nemohla rozloučit. Takže pro ženu, která se mě ptá, a i pro další, kterých by se to týkalo, určitě využijte ten čas, který ještě pořád máte, abyste řekli to, co chcete té osobě, která odchází, předat, co chcete říct, jak se rozloučit. Určitě vůbec není od věci i se zeptat, třeba jakým způsobem by si přáli odejít z toho života, jak by chtěli udělat rozloučení, jakou by chtěli mít hudbu. Samozřejmě záleží na tom, v jakém rozpoložení je ten člověk a jestli opravdu umírá, nebo jestli je třeba ještě nějaká šance, že by v tom životě pokračoval. Ale pokud ten, kdo takhle odchází, už si je vědomý toho, že ta smrt je reálná možnost a že to třeba ani nebude trvat tak dlouho, tak si myslím, že přinese tomu člověku i velkou úlevu, když se tam objeví někdo, kdo je schopný i o té smrti s ním mluvit. Protože my se té smrti jako společnost bojíme, chodíme kolem toho jako kolem horké kaše a často i ten, kdo už ví, že má zemřít a cítí to, nebo si to i přeje, tak kolem sebe má lidi, kteří mu říkají, to bude dobrý. A třeba on sám nebo ona sama vědí, že už to tak není a nemá být. A je velká úleva být v těch chvílích umírání s někým, kdo nemá strach. I když ho to bolí, ten odchod, i když prožívá spoustu velmi náročných emocí, tak to, že nemá strach, znamená, že je schopný toho člověka zkrátka doprovázet, být s ním v přítomnosti, netvářit se, že věci jsou jinak, než jsou. A ještě bych chtěla říct jednu věc, kterou jsem si odnesla
před rokem, kdy jsme byli za naším buddhistickým učitelem a lidi, kteří přijeli, mu kladli otázky. A několik těch otázek se týkalo smrti. Bylo tam několik lidí, kterým zrovna někdo zemřel nebo umíral. A to téma smrti bylo velmi přítomné. A on v jednu chvíli říká, ten učitel, víš, it's okay to die. To je v pořádku zemřít. A byla kolem toho taková lehkost, protože my nejenom, že můžeme, my musíme zemřít, akorát nevíme, kdy to bude většina z nás, ale je to v pořádku, je to něco, co patří k našemu životu a my velmi i pomůžeme těm, kdo jsou nám na blízku a jsou třeba na sklonku svého života tím, že jim tam jakoby dáme to svolení, to je v pořádku, můžeš odejít a využijeme ten čas, který spolu máme ještě naplno. Já doufám, že tahle moje slova přinesla inspiraci a i určitou útěchu. A pochopitelně ten odchod někoho, kdo je nám blízký, je vždycky těžký a myslím, že není způsob, jak se zbavit bolesti, která s tím souvisí a kterou bychom měli vědomně přijmout a vědomně prožít. A současně každý ten kontakt se smrtí je i pozvánkou naplno žít. A mnoho lidí, kteří se s tou smrtí setkali, ať už smrt někoho blízkého, anebo třeba i s tou vlastní smrtí ve formě klinické smrti, nebo že mají takzvaně druhý život, že prostě, dalo by se říct obrazně, přežili svoji vlastní smrt, tak pro mnoho z těchto lidí to byl takový impuls teprve naplno začít žít. A myslím si, že kdykoliv někdo v našem blízkém okolí odchází, tak by nám měl připomenout, že ani my tady nebudeme vidět věčně a abychom ten svůj vlastní život využili tím nejlepším možným způsobem, abychom dělali věci, na kterých nám opravdu záleží, abychom říkali to, co opravdu považujeme za důležité, abychom prostě neplýtvali tím časem, který tady máme, abychom se rychle spojili s tím, co je pro nás tady důležité, jaké máme hodnoty, co tu chceme prožít, co tu chceme předat a abychom to bez váhání dělali. Já moc si přeju, aby to téma, o kterém mluvím, pro vás nebylo úplně aktuální, protože je to samozřejmě nelehké období, když někdo z našich blízkých odchází, ale pokud je to váš případ, tak vám moc přeju, abyste to prošli tím nejkrásnějším možným způsobem, abyste se rozloučili tak, jak potřebujete a abyste z té zkušenosti odešli ještě takový silnější a moudřejší. Pokud vás tohle video inspiruje, tak jej sdílejte a já se budu těšit zase na viděnou.